Tři přátelé prozkoumávali strašidelné divadlo, které bylo opuštěné léta. Místní vyprávěli příběhy o nevysvětelných zvucích a věcech, které se sami pohybovaly a tvrdili, že budova je strašidelná. Ale bylo naplánováno, že bude další den zbourána, což znamenalo, že to byla jejich jediná šance ji prozkoumat. Jeden z nich vtipkoval o uspořádání seance. Ostatní se smáli, dokud nedorazili na jeviště. Miska soli, ptačí lebka, čepel a otevřená kniha s kresbou z netvořeného obličeje. Staré ženy. Pak se ozval slabý zvuk strámový. Skoro to znělo, jako by nějaká žena křičela strachy. Dva z přátel se zasmáli a přistoupili blíž, ale třetí zavrtěl hlavou a řekl, že to není v pořádku. Neustále ho přesvědčovali, že je to jen pro zábavu. Nakonec si povzdechl a vylezl na jeviště. Stáli kolem kruhu a spojili ruce. Vzduch se sklidnil, ale zaslechli tichý škrábavý zvuk. Byla to čepel. Začala se třást. Škrábala po podlaze. A pomalu se otáčela k nim. Pak s těžkým pádem spadla obrovská opona. A celé jeviště se zřítilo. Další ráno demoliční četa prohledala trosky. Uvnitř nebyly žádné známky někoho. Jen rozdrcená lebka, ostrý nůž a kniha s kresbou. Byly to 3 vystrašení teenageři nakreslení na stránce. Když demoliční koule narazila, dělníci přísahali, že slyšeli křik vycházející zpoza zdí.